Jak sami vidíte, Martin je nadupanej týpek, který se gymnastice věnuje už skoro 30 roků, je to český olympionik a jsem hrozně moc rád, že mě odpověděl a že mě protáhne tímhletím tréninkem. Doufám, že se vám videjko bude líbit, doufám, že třeba někoho inspiruju zvednout zadky a teďka je na řadě vybrat si pořádný outfit, abych padnul do tohohle z toho sportu jako ulitej a prostě sedělo to tak, jak má. Jdeme googlit. OK, gymnastika, tak jak pak se na to mám oblíct? Gymnastika. Dobře, je mně to jasný. Začíná mě to být jasný, to asi bude hodně těžký. OK, já si myslím, že to bude úplně v pohodě. Zkusím něco sehnat a pomalinku vyjedeme pořádně odmakat trénink na plný pecky. Já si myslím, že dobrý, ne? Na co? No na ten trénink. Takhle přece asi by bylo potřeba být po každý oblečený na každodenní trénink, ne? Já myslím, že na trénink je to zbytečný. Je to zbytečný? Ty jo, já mě zase v tom cítím tak hrozně dobře. Je ti to malý, takže bych to asi vyměnil za něco pohodlnějšího. Je to malý, ty vole, taková pochvala. Hele, už jsme kamarádi, už tě mám rád. Takovouhle pochvalu to jsem přesně chtěl slyšet. Ale tak jako normálně na závodech je tohle potřeba, jo? Tak. A nemůžeš mít tričko a krať asi ne, a tak? Ne, to dávají pravidla, že prostě takhle to má být. No jsou hajzlici, OK, tak si jdem vzít tričko, jdeme si vzít krať asi a jdeme mě pořádně zničit. Těším se, ty vodo. Přežiju to? Doufej, se neptej. Doufej. OK, takže čím takhle nějak bychom asi měli začít? Tak co je nějaký základ? Tak když jsi trošku rozcvičil, tak udělám nějakou základní akrobu, tak nějaký kotoliv převzat, tak ať se trošku rozhejbeš, pak se vedeme rovnou do salta a uvidíme, co půjde dál. Ideální, jo, saltama jsem se vždycky chtěl zahřejvat, to je úplně v pohodě. Tak no, jo, taky. Takže jdeme tady, jo? Tady takhle, no. Tak jdeme. Mám jít první, nebo že ty? Ty jdeš první. Já to chci vidět od mistra, hele. Kotol vpřed. Jo. Tak jo. Tak, začneme nějakou základní akrobu, ať se trošku protáhneme, dáme kotol vpřed, což je zácvik na salto vpřed. OK, salto vpřed. Easy. Jasně. Tak jo. Mám se vyhnout nějakým kravinám? Jo, chytej si, zkusí chytnout kolena. Tak když to vydělávám. Hezky. Tak jo. Tak čuč, teď ti to ukážu přesně, jak to vypadá, jo. Dobrý, měl jsem dělat dvě? Nebo co? Zkus. Au, oh, moje hlava! Ty nemáš chytnout, když to doděláváš, ten kotul, jo? Takže potom ustal, když letí, tak chytáš kolena. Takže vlastně hnedka jak dám ty, jakmile se pustím rukama, tak chytat mě. Yep. Takže ještě jednou teda. Přibližně? Dobrý? Dobrý. Tak co dál? Tohle je zmáknutý, to je brnkačka, že jo? To dělám každý den 10x. Tak jo. Co dál? Stojka. Základní cvik gymnastiky, přepadem do kotolu. Dobrý. Já už jsem myslel, že po něm budeš číst stojku, to bych to končili malinko, ale nevadí. Tak jo, stojka. Chviličku a pak jenom pěkně to tam poslat. No tak to není easy, mami. Vlej, tam je talentů. Já bych naplý. Jo. Aha, dobře, neděli machle, jo, prosím tě. Sorry. Jo, stabilita na stojce jako není úplně můj silný obor. Nějaká finta třeba na to, jak si třeba učíš stojky? Ozeš. Ozeš? Chceš to zkoušet? Chcem to zkoušet? Tak ještě jednou. Tak u té stojky zkus se víc soustředit na tu spodní nohu, to znamená zvednu tuhle a odrážím přes spodní nohu. S tím jsem se srovnal, když ta stojka. Aha, tak to jsem dělal přesně obráceně. Ano, ty kopeš tou nohu, to si jenom zvedáš. Zbytek dělá spodní noha. Tak. Tak, ne. A nekrč. Jsi si napr. Máš tohle, jak se schodíš. Bylo lepší, právě jsem se byl, snažil jsem se mít normálně i rovný prsty. Kotol jsme zkusili, jdem na to salto? No jako už teďka, jo? No, máš to nějaký strach? Ne, já se nebojím vůbec ničeho, tak jo. Tak já myslím, že jdeme. Tak ukáž, nebo kam jdem? Tak jdem tam do jámy. My jdem do jámy, tak to je trapný, hele, pojďte, jdeme do jámy. Tak hele, salto základem, určitě začínat rukama ze zhora, ne ze spoda. Víš, že ze spoda je to proti jako, jak když házíš balón. Jasně. A dáš to. Nějaký fintičky třeba, co by pomohly do začátku? Hele, fintička... Jak to dotočit? Po odrazu hodně švihnout rukama, předklonit se k těm kolenům. Nesmíš zvednout kolena nahoru. Ale jak skáču,
Jo. Jak chceš podrazit nohy. Jo, jako když si chci podrazit nohy. Přesně tak. Tak bys vyskočil a udělal jsi opačný pohyb kolenama, tak se to zastaví vzdu. Jasně. A pak se zbalit co nejvíc. Tak a držet to, co jsme trénovali na kolenech, pod kolenem a nohy od sebe. Od sebe? Protože když k sobě, jak se praští do lipa. A bolí to. Tak jo. Tak co? Dobrý to bylo? Docela dobrý. Jediný co, na začátku, když začínáš, tak se neprojevá záry, začneš takhle. Aha. V tu chvíli staješ strašnou ránu dozad potom, chce stát stažený břicho. Jo, břišní svaly je hodně zpevněný. A vlastně přes kulatý záda pak už jenom švihy. Jo. Zbytek byl dobrý. Nějaký speciální odraz jsem se tady normálně odrazil, mám z tvýho já, z tvýho odrazu jsem se já odrazil do stropu. Takže jenom jakoby chci poskočit nebo jak se dal? Přes špičky. Jenom přes špičky na zar. Přesně tak, až vlastně do palce, kdy ti zabere lejtko, stahnu celý sval. Okej. Okay. Když se to zjišel, tak se vlastně bude přežil, stahnu sval. A dej si špičky rovně, taková čaplina, ale jo. My to máme u dřepu, víš, že máš být takhle. Takže normálka takhle. Tak. A stažený břicho. Začínal jsi takhle? Jo, ze zora. Dobře. Ty vado, zase to bylo dvakrát lehčí než normálně, ty vado, super. Další salto. Tak vyšlu mě salto před, zkusím mě salto vzad. Jasně. Asi tím to budeme jako instruktáž. Jo, pojď, normálně to vysvětli. Ale důležitý každej je... detail, co víš, chci vysvětlit. Dobře, tak důležitý je vyhodneš ruce a chceš jít dozadu se nepředklánět. Aha. Když se předkloníš, projedu do kolena, podskočíš se, dáš se tady nahoru. Aha, to nechci. Jo, takže dře hrudník hrovněji, normálně do dřepu a pak co nejvyšší výskok. Dostat se tak vysoko, že se vlastně na chvilku zastavíš. Aha. V tu chvíli přikopnu kolena, jako kotou zad a je to salto. Je to salto. Jo, jasně. Tak ukáž. Hezky. Jak nic. A už to někdy asi dělal, svít ten doktor. Wow. Párkrát. Někdy. Hele, prosím tě, ty normálně, tobě je 34 roku. No, bude mi 35. 35 ti bude. A od kolika se tomu s tou věnuješ? Od čtyř let, lidi. 31 roku. Ty vado, nevím, co na to mám úplně říct. Máš asi spoustu úspěchů v tyhle v tomhle v tom sportu. Jaký jsou třeba tvoje největší úspěchy? Asi mistra Evropy mám na hrazdě. Více mistra Evropy z přeskoku a bronz z prostných. Hezky, ty vado. A já nevím, ty vado. To se můžeme asi začít hnedka stydět tady vedle tebe šaškovat, ty vado. Tak ale toho bych to dal dobře, ten backflip, před takovýmhle mistrem. Tak jsem to zapomněl, co jsi dělal. Takže ty jsi vlastně dělal jakoby rovnej dřep, takže takhle. Tak. Teďka se odrazit, dát ruce do vzduchu a pak vlastně jenom přitáhnout kolena. To znamená, čím víc se odrazíš, tím to bude jednodušší. Jo, spousta lidí udělá to, že než se odrazí, chce si strašně rychle zabalit. Jo. Tam je důležitý ten výskok. Jo. To jsem přesně jaký dělal, že jo, že prostě a honem se zlomit a honem chytit. Když jsi takhle nízko. Tak, když to jsi... dáš odraz, jsi tak vysoko, máš to víc času. To je trošku náročnější zase na to vydržet, protože když se řekneš, odrazím se dozadu a nebudu se balit, tak si řekneš, ajaj, ztrácím ty sekundy, kdy se můžu točit. Super. Fakt super. Až na tu zakloněnou hlavu to bylo dobrý. Zakloněná hlava, jo? Aha. Zakloněná hlava. Při odrazu, nebo při tom, nebo při čem? Odrážel, tak si zakloněl hlavu. Když se zakloníš hlavu, tak nasál to dobrý, kdybych chtěl dát dvojný, tak si to přestane pak točit. Jo? Protože když zakloníš hlavu, otevřeš hrudník, tím pádem povolíš břišní svaly. Jo? Tohle je furt pevný. Takže na obyčejný backflip prostě hlava furt. Přesně tak. Sám to učíme v dlouhé gymnastice, takže jak vyskakuješ, tak se snadno na nohu. A vlastně až vzduchu zabalit. A furt se tam kouká, že to vůbec není o hlavě. Aha. No vidíš, tak já jsem salta na kole vždycky dělal tím vlastně, že skoro nemusíš nic dělat. A jenom uděláš takhle a ono to jede. A kole asi to je trošku jiný. asi špatně. Ale možná až dobře na kole, já nevím, ale já jsem to na kole skákal. Málo bylo lepší. No dobrý, aspoň jsem to už nepřetočil, dobrý. Kurňa jsou finty. Bylo to lepší, anebo ještě něco, lepší, ještě něco bych mohl zlepšit? To pošleš dozadu, jo? Chtěl by to nahoru, jako u toho vpřed. Přesně, jo. Zbytečně se zakláníš, jo? To, vlastně to, co odletím dozadu, tak nejdám tím, že povolím boky a směřuju tam jakoby záda. Aha. A to, co udělám rukama. Jo. Tam, kam pošleš ruce, tam poletíš. Potřebuji letět tamhle, tak musím postat ruce. Jo. Aha. A v tu chvíli balím. Ty, varo, dobrý. Tak to zase zkusím. Takže já se aspoň říkám, že jak jsi říkal, že si tady spravím úsměv po tomhle. A stejně letím až. Nevím tak, kam. A teď si udělal chvíli, co jsem ti říkal, usál ta vpřed. Bál se proti, to znamená, usál ta vpřed, si zvedal kolena sem. Tady si tam vyskočil, místo toho, aby si udělal tenhle pohyb kolena sem, tak se lehne pod zadek. Já jsem asi nějaký profík, ty varo, tady na to. To je taková standardní chyba lidí, co to zkoušení.
Jsem se řekl, jsem to roztočil jak pán, tak to musím rozbalit. Jinak bych to přetočil. No, to byla nejlepší. Ty vado, netočte backflipy hlavou, ale rukama a přitáhnu kolena. Jen jednoduše. Já to zase si chci hrozně komplikovat, víš? Tak proč to dělat jednoduše, než to dělat složitě? Přesně tak, přesně tak. Hele, co dál, už umím všechno, očividně jde mě to naprosto bez problému na první pokus. Tak dáš zkusit nějaký jiný nářadí? Můžeme. Zkusíme tu hrazdu. Hrazdu. Jdeme na hrazdu. Ostrálí mozoli. Tak, na hrazdu. Magnézium, to znáš. No vlastně. Z činky bych řekl. Mm-hmm. Namazat. Tyhle ne, spíš tyhle, ale to nevá, dobrý, jedem. Sorry, no, tak. To zposral, ti neodpustím, sorry, ale. Sorry, já se omluvám. Já ti to tady vynahradím, neboj. Taky jo. Zkusíme nějaký základní projekt, jak mi také byl správně technický kvůli saltům a dalším věcem, jo? Pousta lidí dělá blbě. Takže i já. Chtěl jsem nejmenovat, ale chtěl jsem ti to vrátit trošku za tu začínku. Jen mi to vrátí normálně. Tak, vlčit je vzadu, vystrčit zadek, prohnout a nakopnout. Když vystrkuju zadek, nahmatám. Jo? No. Pak to dej takhle. Asi bych to viděl, když měl ten kmych, salto až jo, později. Jo, určitě. Já bych dal trojitý, že jo, hnedka z začátku, aby se pak cítil blbě hnedka. To nechci. Ale takovýhle kberík, ale bych chtěl domů, Lukšo. To musíš sehnat. Pak můžeš dělat takhle. To ukradne. Pšt, trčí zadek. A co tam prohodím, když kopnou, jo? A už. Jako počkej, jak kopnout? Tohle je špatně? Normálně přivedou špičky. Tak. Trénu, ne. Techniku. Zatnou nohy, tohle skrčí vzadu. Ty to vysvětlím, až se skvěle. Co mě čekal? Všechno špatně. Povídej. Jakmile vzadu skrčíš nohy, aha, ten pohyb tě natáhne dozadu, proto se nedržíš. Ty musíš zkrátit ten pohyb, že vystrčíš zadek, tak zkrátíš ten pohyb, nahmátneš si. Z toho prohnu vlastně, a tím získám tu rychlost, z toho prohnu tím, že nakopnu. Takže přizvednu ty špičky nahoru. Jo? Jestli si rozumíme? No. A některý, jako bylo to jako hodně špatně, nebo? Ne, no právě, to je dobrý, šaty kolena. Dobrá, tím, že skrčíš nohy a vykopneš je dozadu, tak to natáhne dozadu, proto se trháš. Aha, to jsem vůbec nevěděl, že dělám. Dobrý. Takže prostě proplý kolena vlastně furt. Tak. Také špičky koukaly prostě dolů. Jo, pořád, pořád. Já jsem na prdel, celou dobu dozadu. Tak. Takhle jakoby. Přesně tak. Já trošku ze spevnu. V říše? Všechno, nohy, záda, všechno. Když seš třeba teď, tak třeba se přitahuješ těma ramenama blíž nějak, jak říkal pak, že se propneš? Teď nebo je máš furt jakoby uvolněný? No měl by být furt pevný, znamená, že ne, jako vytažený, takže to tahne, jako jo, prostě držet se. Ale pevný, přesně tak. Oh, dobro. Tak, do toho salta potom, když jdeš, tak stejně jako na zemi, jo? Nakopnu, podívám se na špičky a nechám to prostě letět. A ty nakopneš? A dám hlavu. A strašně rychle zapadáš přes, protože se to netočí, to salto. Jo? Ach jo. Tou hlavu vlastně zastavíš to salto, když se rozbalíš. A to je hod o tom, možná se to člověk naučí blbě. Pak se to přeučovat jenom. A teď se to přeučovat, no. Že víš, že jsi to hod nějak zvládnul. Co ruce? Do prdele. No, já jsem si to říkal, tak to byla rychlovka. Ty vole. Tak to je pěkně v hajzlu. To jsem měl říct, že mám ty logo jenom tak 4 otáčky. Já jsem si říkal, nic necítím. Pohodička. A ono hovno, si může mít na další disciplínu, ty vado. Tady jsme skončili. Jak normálně se takhle strhne mi mozoli, jak to neřešíme, se utrhne a trénuje se. Jo? To je asi jiná parta pankáčů, ty vado. No, takže šli jsme na level číslo 2, abychom mohli pokračovat, protože na hrazdu jsem se těšil. Každopádně vůbec to nebolí, když se tahle ta věc od toho čalku opře o to moje strhlý maso tam. Jako, je to fakt dobrá věc. Říkám, tak vůbec baví, to nebolí. To baví, to jo, baví mě to. Super. Děkuju. Jsem rád, že můžu být. Takže co teď? Jo, já se nejdřív jdu zkusit, jestli se udržím. Tak bacha, au. Tak jo, no. Akorát se to vůbec nehybe. Oh.
to je? Nevím. Dobrý? Jo, jo. Nevím, teď se podívám na ruce. Ještě tak, tři otáčky a druhá ruka. Hele, byl ten backflip lepší, nebo? Byl, no. Nebo zas na hovno? Ne, teďka si aspoň jako na hlavu, tam šlo opravdu tak jako rovně. Jo? Jo, chcete ale fakt, protože tam spíš ty kulatý záry, jsem byl takový jako mističce. Pustím? Počkej, takhle mám bejt. Tak, takový. A já jsem tak nebyl. Ty jsi tam takhle. Jo, aha. A ještě trošku skrčení. Aha. Takže, no, protože my většinou cvičíme takhle. Stoj rovně, že jo. A tohle hlavně tak. Nedělej. A když si pláš tak gymnasty všechny? Tak hlavně dělej tohle a hlavně nedělej tohle. Všichni gymnasty chodí se staženým břichem a kulatý záda. No jasně, no. Jednoduchý. Všechno se to přeučím teďka. Čí je z toho krev? Jo, to je z palce zase tady. To není z palce, to je odsaď. Jo, to je další. Ne, to je tam ta, ten velký. To nevadí, teď mám další na palci. A jedna se mě udělala už tady. Máme, hele, máme ještě tak pár minut jenom. Než omdlím. Pak se vrátíme vrátím k těm kotoulům. Půjdeme radši. Zkusí sklopku jak to, že sklopka je něco takovej rychlej maslo. To je ta sklopka, jo? Jo. To, co jsi dělal na základce? Dělal. A pak mě zkusit to tvoje saltíčko. Když to teda ruka zvládne. Když to teda ruka zvládne. Zatím tohle je dobrý video. Můj nejlepší zážitek ever. Pokud si to sundám, zase mi trošičku klapou ruce takhle, tak to bude ještě dobrý, jo. Takže jako palce zatím v cajku. Výborný. Levačka je zatím taky v pohodě, ale pravačka to nějak nezvládá. Ale to nevadí, pokračujeme. Prosím tě něco, co bych mohl malinko méně držet. Já jsem si je bradla, budeš musel se držet. OK. Já to udělám. Pro ty lidi, kteří se snažíme dneska přesvědčit k tomu, aby stali a zvedli svý zadky, jo, od počítačů, tak to udělám. Když to zvládnu já, taková táta šmoula, ty vodo, tak vy to zvládne taky. Hele, prosím tě ještě, když jsme u toho, ty trénuješ děti nebo něco takového? Přesně tak. Klidně si řekni, kde nebo něco takového, protože já určitě každému sportu fandím, proto obecně točíme tuhle sérii. Takže kdybyste prostě... Tak děti trénují tady v té hale zrovna, kde jsme, jo? Což je Praha Hostivář. Bomba. Já jsem tady sekundu a už mě to tady baví, chtěl bych tady bydlet. Jo, a tak máš třeba nějaký stránky, třeba na nějaký, já nevím, kurzy nebo něco takového, kde tě mohli kontaktovat? Přesně tak, dáte www.gimpra.cz. Yes, dapíšu to dolů do komentářů, jo, připnu příspěvek. Není tak složitý, Gimpra, gymnastika. To je jedno. To si lidi zapamatujou. A máme vlastně dvě pobočky po Praze, jednu menší na Praze 7, to je fakt pro ty malý děcka. A pak tuhle kde už vlastně to na Vrchol gymnastiku, kde už mám vlastně i svůj tým jakoby kluků, který závodí. Však jo, Vrchol gymnastiky, se mě podívejte. Přesně, můj novej svěřenec. Bez práce netečou koláče. A to jsme tady jenom hodinku, takže za ty tři... Možná mín, ty vole, z toho jsem se půl hodiny převlíkal. Ty vado. OK, zapomněl jsem úplně, co jdem dělat? Bradla. Bradla, easy peasy, to ty mám doma. Já toho moc nevymyslíme, ale... Jdem na ně, na bradla. Chtěl bych zítra vidět, až budeš stávat. Já ti pošlu fotku. To jsem ale debil, že jsem tam les. Tak, zkusíme bradla, já myslím, že to znáš trošku z workoutu. Je to tomu trošku podobný, ne? Já moc nedělám workout, spíš jen čingy. Ale jsem viděl, že jsi to zkoušel, ne? To, já to umím určitě. Tak je to jak takový ty bradla, co máte ty na posilování. Jo, podobný. No, tak tyhle nám trošku pruží, jo? Jo. Tak no já to mám tak rozkřupaný doma, že to taky pruží. Jo? Tak zkusím jenom kmych. Kmych jako to základní houpání, určitě jsi to viděl ve škole. A co ta krev? To nevadí? No tomu se namáš a dělej, že to nebolí. Dělej, že to nebolí. Neznám, tady nic není. To je jak babičin zásyp na prdelku. Nejlepší video na světě.
Konec randy, jdeme na to. Konec randy, ale důležitý nekrčit lokty, jak neskrčíš lokty, rozbij si hubu na těch bradlech, okay, jo. Okay. Takže to normálně základ, děkni. Jo. Jo, zase stažený břicho, všechno. Kdyby to náhodou šlo, vejš, tak dostojí. Jistě, bez problémů. Že jo. Zase si tam všímám teda nebejt jako u mrtvýho tahu, ne, ale zase... stažený břicho, pevný lokty, pevný záda, prostě fakt všechny svaly pevný. Jak mu někam povolíš, teď je to potrestá. Ono tohle neznamená, že jsem povolený, ale spíš to držení těla právě, to mě asi moc nepůjde. Je to, no, zkus. Snažím celou dobu tak nebejt, víš? Jo. Při každém cviku to je takový, hlavně nebuď takhle, ty vole. Oh, pať. Takže. Jo, a dejte nějak sobě, nebo si kopneš a je to železný záda. Nekrč lokty, vole. A co, vlastně jenom z takhle? Nebo nějak mám to upán, vej? No, chvilku upej, než přijdeš za ten pohyb, abys tam přestal klepat. Už jsem měl pocit, nějaká tyč, že si ukopnu. Jaký to je? Co myslíš teďka? Držet se nebo? Na to ti kašlu. To je přístup, tak to má být. Drž tlamo, makej. Já spíš nevím, co mám dělat, jakože můžu tam sebou plácat, ale ne, nejsem si teďka... Ne, a zase vychází to z toho, že když chci přidat, tak vzadu musím přes prohnutý paty lehce. Aha, počkej. Tlačí dopad. To znamená dopad, ale jakoby přes špičku do prohnutých zad. Tím vlastně se dostaneš vejš. Ve slow motionu mě to ukáž. Jakože, počkej. Jo, tlačíš dopad silou. To ti vlastně vytáhne nahoru. Abych jako dozadu, abych je dal? Ne, nesmíš dozadu jít odskakovat, musíš jako jít přes hlavu. Vysoká chemie. Jo. Já si myslím, jako, že když jsem tady, tak se snažím jako zase být narovnaný, ale jako ne, že abych ty nohy... Nesmíš je tlačit dozadu, jak mě tlačí nohy dozadu, tak vepřu ti to podlomí lokty a hodíš tady držku. Takže co mám dělat? No jako míhej, když trošku jako přijdeš na to. A tady nahoře mě to přijde, že už musím tak dělat jenom tohle. A nahoře přesně nesmíš lámat ty vody, ale naopak musíš otvírat hrudník. Tam můžeš šlo to tvoje. Jo, takže tam se vlastně narovná. Tak. Nekrč lokty, jak se to bude na hrudníku. Proto se jako koordinačně vyrovnávat, jo? To jsou takový ty malý stabilizační. Ono ve finále, ty jak jsi jako nabitej, tak to by to všechno přebírají ty velký svaly. Že to ty koordinační prostě vlastně nejsi řekli používat. Děkuju za pochvalu. Ty velký svaly přebírají kontrolu. Hele, jsme fakt kamarádi, dobře, to se mi líbí. Sice to znamená jako něco negativního, ale já to beru jako pochvalu. Dáš stojku. Jo, jasně. Easy peasy. Já už si to srovnám, než takhle odskočíš zase dolů, jo? Máme si žerně. Jo, no sem to bude OK, jenom mě nepouštěj dopředu. No já to nevím, to jo. Počkej, takže jak to bylo? Do prdele, drž mě, neumírám, ne, nechci umřít. Pust mě na druhou stranu. Jde. Na naučení té stojky, ať to musí řešit tamhle, to je tam se rozseká, když tak, tady ne, tak používáme pro děti tady ty malé stálečky, až naučí ten balanc. Jo, to je jednodušší, jo? Je to jednodušší trošku. Takže to taky nezvládnu, to nevadí. Já jsem mistr stojka. Takže přední nohy, pamatuju si. Jo, na půlky. Jo, já se zatím se jenom chytám. Tak to je špatně? No, ty máš takovou ruku. Tak. Tohle rovně? Jo. Bez tlačit proti, tak se opřeš. Nikdy nedělejte bench press takhle, protože to je největší p***y, nemáte zlomenou ruku, vole, dělejte to takhle. A teďka nedělejte to takhle, protože jste p***y, vole, dejte si ji takhle, vole. OK, takže takhle. Tak. Vyrovnávání 100%. Máš třeba mít hlavu takhle? Nebo takhle? Musíš koukat očima, neměli jsi mít úplně, když zase zakloníš moc, tak se prohneš zádek. Jo, ale malinká kontrola těch očí tam musí být, jo, abys viděl. Jo. A pak, když seš king, tak vlastně všechno to ladíš jenom zápěstím. Jasně, nemusíš potom ani svírat ruku. Fakt to což jsem absolutně neměl šanci, protože samozřejmě jsem cítil, že začnu padat tam, tak jsem se opřel a udělalo to prd a pokračoval jsem v pádu. Já bych tam musel pak dělat
tohle, že jo? Můžeš zkusit do cirkusu dobrý. aleslanka.cirkus.com. Proč se u toho tak klepeš? Klepe se celá kamera. Chyba nejdelší stojka v životě, ne? To asi ne, ale já říkám jakože... Bavila docela. Jo? Já jsem cítil tam trošku to vyrovnání, jako na mě dobrý určitě. No ale to jako... To je pravda, že se tam klepeš ještě, jo? Vy stojíte furt s těma loktama takhle otevřený. Mě jakoby zamknem. Pane, posadíš ty kosti na to... To jsem neměl? Ne, máš furt trošku takhle. Ale takhle se neměl, měl jsem je takhle? Ne, máš je malinko víc. Ještě takhle, jo? Ale to pak držíš svalama zbytečně, než to prostě mě jako poskládáš. To mě nevadilo, jako. No ale chápu, že to asi proč, jo? Proč to dělat jednoduše, že to nesložitě? Tak zkusíme tady tohle hříbek, protože jsou taky ty kola, po případě potom všichni ho znáte z breakdanců, takový ty s těma nohama rozcáplejma. To ti půjde strečit. Určitě. Měl by to kolo vypadat zhruba tak. Abys věděl, jak na to začít, nejlepší. Dáš jenom půlku, jo? Si přeskočíš sem. Zkusíš se jenom opřít o tu druhou ruku, kterou asi přehmatává. Jdu sem, jednu ruku, tuhle dávám za zadek. Je jedno, jestli jdeš doprava doleva, to si vyberu jako v tý stranu. Ale takhle to je. Ať tam se rovnám, jo? Já tam jdu dopředu, ještě dopředu. A vytočit ruku ven, tak. Takže takhle? Jo, tohle nohu, když půjdeš doprava sem. A jakoby, a takhle? Tak. A teď asi, jo? Přesně tak. A jenom držet tu rovnováhu asi musím tady nad tím, že aby to fungovalo? Přesně tak, už mi ramena vždycky opřený. Jezdy vole, proč to tam? No. Druhá verze byla lepší než ta první. Pravej normálně gymnasta, ty vodo. Jsem rád, že jsi mě dneska mohl zakoučovat, doufám, že jsem nebyl úplný poleno, ty vado. Ne, bylo to zábavný. Fakt? Jasně. Tak jsem rád, že jsi to řekl, ale... jako za mě fakt super tohle, čekal jsem, že přežiju trošku líp, ale jsem fakt rád, že jsem zase naučil těle těch pár fintiček, je to lidi hrozně těžký. Jako upřímně, všichni jsme čekali, že tady nebude ze mě dneska mistr světa. Snažil jsem se, jak to šlo, bylo to fakt super, některé ty rady opravdu mě pomohly, takže kdybych se tomu věnoval, tak fakt vnímejte tyhle ty detaily. Ono na internetu občas okoukat něco není úplně nejlepší, spíš fakt se zajít za někým, kdo vám řekne, ten hrudník tak nebo tak, jo, lokty, tohle to pohlídej si tamhle, to ta hlava, brada, ty vado, na co se soustředit, jo. Fakt tohle to jsou rady, které vám můžou ušetřit hrozně moc času. My teďka, protože už jsem rozsekaný, už normálně se mě klepou ruce, dáme si pár takových kravinek ještě na zakončenou, já si chci zkusit nechat vyšetřit sideflipa a backflipa tady od profesionála, aby mě poradil s nějakou technikou. Doufám, že se vám fakt videjko líbilo. Pokud byste chtěli, Martina můžete sledovat na Instagramu, chceš i na Facebooku. Všude ho můžete tak sledovat do prčic, pokud byste fakt chtěli se třeba přihlásit, jak tomu říkáš, do kroužku nebo na hodiny. Na hodinu. Na hodinu, tak ten odkaz taky budete mi dole. Znovu teda ještě jednou děkuji, že jsi mi dovolil přijet za tebou, byla to parádní, doufám, že se vám lidi videjko líbilo. Kdybyste měli nějaký další nápady na nějaký další sporty, klidně to pište dolů do komentářů a to by bylo všechno. Užijte si zbytek našeho šaškování a zase někdy příště. Ahoj. Čau. We'll be right back.
jasně, Aleši, běž tam skočit, zamotej se do kruhu a urvi si nohy, vole, a urvi si ksicht a... Máš pojistku? Mamko, mamko, měl jsem tě rád. Ty vole, to nemám. Skončil. Tak už tam díje, ne, už tam se... Postav se tam, vole! Tohle bylo všechno v pohodě. Jo, ale to zase bude video na hovno.